Pan Petr Dědek právě skončil na konferenci ohledně Challenge Tour, která bude na Kunětické hoře, představil jména českých hráčů a zahraničních hráčů. Bude velice kvalitně obsazen, ale chybí tam jedno jméno, na které se vás zeptám. Pane Dědku, proč jste na turnaj Challenge Tour nepozval pana Lízra? Tak společnost Realmost má 5 hracích karet na amatérský status a z toho 3 karty a 3 hráče nominuje Česká golfová federace. Co se týče profesionálních hráčů, tak společnost Realmost nominuje 10 profesionálů a upřednostňuje hráče, kteří spolupracují se společností Realmost a dále hráče, kteří jsou v našem týmu nebo ve spolupráci a nebo projeví zájem, že by na tomto turnaji chtěli hrát. Konkrétně Ondra Lízer nás neoslovil, ani jeho manažer nevznesl dotaz, jestli by Ondra mohl hrát a nejspíše spoléhají na uhranou svoji kategorii, kterou Ondra Lízer na Challenge Tour má. Váš Realmost tým nyní bude hrát v Turecku a jeden z členů vašeho týmu hrál nedávno na Irish Open a nezahrál nějak zvlášť. Budete z toho vyvolat nějaké důsledky, když vaši hráči nedosáhnou požadovaných výsledků? Tak co se týče hráčů, kteří startují na Challenge Tour v Turecku, tak ani jeden z nich nebyl na Irish Open. Na Irish Open byli amatéři, nicméně hráči, aby mohli vyhrávat, tak musí nejdřív prohrávat. A to platí o těchto našich hráčích, protože pro ně je důležité, aby získávali zkušenosti a to je pro ně hodně cenné. A na základě těchto zkušeností v budoucnu, ať to je příští rok nebo ten další následující ročník, tak určitě budou procházet katy a budeme je vidět na předních tyčkách výsledkových listin. Pane Dědku, děkuji za krátký rozhovor a přeju všem vašim třem turnajům, velikým turnajům, které pořádáte v Česku a na Slovensku, úspěch a budu se těšit na další setkání s vámi. Já také děkuji a zdravím diváky a příznivce golf.cz.